3, 2, 1, dobrou chuť! Tam je sprovaný, děti jsou taky v pohodě, děti si to užívají, děti, ty máte pince, to je super. Musím více starat, to je o rozhodčí, jo? To znamená, že jsou opravdu hodně hladový. Pítku na oběd, napijte. To je dobře, to je důležité. To už jenom dva slajdy. U stolu číslo dva už je jenom v podstatě půl slajdu. Máte na to. Ještě vás samozřejmě můžu předběhnout do stolu číslo 4, kde mají taky poslední kousek. Tak to ještě můžete vyhrát. Ještě můžete vyhrát, tak kousejte to dříve, máte tady poslední drobeček, kde kousejte to pořád ještě úzkou, máte to